karty, tak my jsme si tady přišli pro skříň. Kde je? Hej, Kuba sedí dole v báru a nemá peníze na zaplacení, takže my jsme si tady normálně přišli pro skříň. Hej, máme vám to vzít s věcma? Nebo si jakože vytáhnete ty věci? Já se omlouvám, nejsem oblečená. Hej, to je v pohodě, jestli na něho jakože čekáš, jakože neoblečená, tak si jakože klidně obleč, ale my si tu skříň jakože bereme sebou, nám ji prodal za litr, že jo? Tak to je fajn, tak tady vlastně zajdete pryč. Ne, my určitě pryč nejdeme, jako my chceme tady tuhle tu skříň, že jo? Já jsem tam viděla ten telefon, jestli to je nějaké fajn, jako vtipné video, tak ha, opravdu jsem se zasmála. Hej, ne, my fakt tady jdeme pro tady tuhle tu skříň. Hej, tak ji bereme asi, ne? My si jako vezmeme s věcma klidně tu skříň, že jo? Co? Tak počkejte, tady ta je velká, ale říkám tu menší. Tu menší říkal za litr. Za litr, že to je stále žitno. Takže můžeme si vzít tu skříň teda. To mám nějaký knihy, tak to vytáhnu. To mám skočit pro háky, nebo co? Tak jo, tak zajdem pro háky, ještě my to vytáhneme a my si tu skříň vezmeme teda. Ha ha ha!